Teďka budu mít otázku. Zvedněte prosím vás ruku. Ti z vás, kteří by dokázali večer kamarádovi tak jako někde ukrvaného do komína vysvětlit nějak ve dvou větách, co to je udržitelnost. Zeptá se vás, hele, co to je udržitelnost. Dokázali byste k tomu říct dvě věty? Zvedněte ruku, kdo by zvládl. Dvě věty, prostě tak nějakou krátce, prostě nechci, aby se to rozkecával, o co tam jde. Aha, takže pár lidí, jo? Děkuju. Teďka prostě zvedněte ruku ti z vás, kteří už slyšeli zkrátku SDG. Aha, vlastně jsou to občas jiní lidi. A poslední otázka, podle mě jako by nejnáročnější. Dokázali byste někdo z vás ve dvou, ve třech větách říct, co to teda to SDG je? Jo. Dobře, děkuju. Tak v tom případě krátkou ochutnávku pro vás mám připravenou. Doufám, že za půl hodiny už byste toho třeba byli schopni. Tak. Cíle udržitelného rozvoje. OSN si v roku 2015 prostě řekla, chceme se nějak o ten náš svět starat a stanovila si 17 cílů. Některé jsou do roku 2020, takže některé už by to teoreticky měly být naplněné. Většina z nich je do roku 2030. Podle mě je tahle ta nějaká infografika výborná v tom, že když se člověk jako podívá, tak se dovede představit, co by v tom zhruba tak mohlo být. Prostě pětka rovnost mužů a žen, jo, asi vím, jakby, co je v tom tématu. Těch cílů je hodně, ale tohle je podle mě takové jako příjemné zjednodušení a kdybyste to chtěli někomu říct, když tohle to ukážete, tak to je podle mě takové dobré vodítko. A já bych se teďka na tu udržitelnost rád díval ne jako z pohledu strašáka, jakože když nic neuděláme, zemřou koralové útesy. Budou tady extrémní vlny veder, budou prostě jakoby extrémně přesí na druhé straně přívalové deště. Bude se radikalizovat společnost, dojde k válkám vůči kvůli zdrojům, protože prostě extrémní chudoba způsobí problémy. To je jeden pohled, který často slyšíme z médií, ale já bych se na to rád podíval teďka z té druhé strany, která v těch médiích není tak často, protože prostě dobré zprávy vlastně nechytají tak dobře, jak ty katastrofické scénáře. Ale i ty dobré zprávy tady jsou. A já bych vám rád nabídl 6 nějakých věcí, které se v rámci udržitelnosti povedly v roce 2021. Takže nebudu vám číst seznam udržitelných cílů, ale podívám se na 6 konkrétních věcí, které se povedly. Tak, první, konec chudoby. V roce 1990 a v extrémní chudobě, to znamená z míň než 1,9 dolarů na den, zhruba 40 korun, žilo 1,9 miliardy obyvatel naší planety. 1,9 miliardy. A v roce 2020 už to bylo jenom 750 milionů. Když jsme se k tomu dostali za 30 let, téměř o půlku dolů. Posledních 20 let to číslo neustále klesá. Jediná výjimka teďka byla covidový rok 2020, kdy jakoby to zpátky kusek stouplo, ale obecně extrémní chudoba je na ústupu. Je to ten první z cílů a vlastně se v tom daří. Takže extrémní chudoba. Druhé téma, které tady máme, tak je zdravý a kvalitní život. Tužíte něco, někdo, co by tady tohle mohlo být? Aha, jo, červené krvinky. A když se podíváte, některé z nich nejsou úplně dobře. Takhle vypadá nějaká grafická ilustrace toho, jak se šíří malárie. Malárie napadá jako červené krvinky, ve kterých se přemnoží, malárie se šíří dál. V roce 2021 byla Světovou zdravotnickou organizací schválena vakcína na malárii, která se ve velkém začíná distribuovat. A na malárii v roce 2020 zemřelo 400 tisíc lidí, z toho 260 tisíc dětí v Africe. No, 260 tisíc dětí ročně na malárii. Oni proti malárii dělají spoustu věcí, protože se to šíří jakoby skrz komáry nějaké, a mají tam sítě proti komárům, mají nějaké insekticidy. Další z věcí, které může pomoct, je právě tahle ta vakcína. Byla schválena, a co je dobré, nejenom, že funguje, je i cenově efektivní, jakože je možné ji distribuovat fakt velkém. A
abych nebyl jako zase úplně růžovej, úspěšnost té vakcíny je, že zachrání zhruba 4 z 10 vážných případů. Jo? Když se ti jakmile naočkují, tak úspěšnost je zhruba 4 z 10. Není to řešení, ale je to další velký krok. A třeba se povede nějak zlepšit. Takže zdraví a vakcína na malárii. Třetí z 6. Rovnost mužů a žen. Tyto dvě dámy se dostaly na poměrně vysoká místa. Dáma vlevo, Ngozi Okonjo-Iweala, vede Světovou obchodní organizaci a je to první žena na tomto postu a mimochodem taky první Afričan, či první obyvatel Afriky. Takže tohle je jeden post, na který se dostala jakoby výrazný post, na který se dostala žena. A druhá, mi přijde, že oni jsou známější, Kamala Harris, viceprezidentka USA. A tady má prvenství víc. Je to teda první žena na téhle pozici, první černo. Černoška vlastně byl úplně korektní. A první Asio-Američan. Takže Kamala Harris jako žena, která se dostala na důležitou pozici. Tak. Dostupné a čisté energie. Tušíte stát, ze kterého tohle pochází? Chci nějaké typy? Co myslíte? Kde by to mohlo být? Itálie? Je zjistit na tom, ale Itálie to není. Aha. Je to tak. Portugalsko. Děkuju. Portugalsko je čtvrtá země v Evropské unii, která zrušila všechny svoje elektrárny na uhlí. Takže Portugalsko se přidalo Belgii, Rakousku a Švédsku a už se u nich nevyrábí žádná energie z uhlí. To je jakoby čtvrtá země, pak mám ještě jednu docela dobrou zprávu, takže dobrý, jsou daleko, možná daleko nejsou všichni. A ve Velké Británii se na velikonoční pondělí dostali na 80% energie, která se vytvořila z nějakých nízkoemisních zdrojů. Velikonoční pondělí, to znamená, všichni měli jako volno, vlastně se moc nepracovalo a navíc hodně foukalo, to jako taky pomohlo. Takže 40% měli z větru, 20% ze soláru, 15% z jádra, 5% z biomasy. 80% zvládli jakoby jako nějakých nízkoemisních zdrojů. To bylo jako úplně ideál, v běžném provozu to je zhruba 45%, který vyprodukují z těch nízkoemisních zdrojů, ale dostali si jednou na tohleto, tak si to jako, jsou na to hrdí, hele, dali jsme 80%, jednou, třeba se nám to bude někdy zase. Tak. Pátá. Předposlední věc, která se povedla. Olympiáda v Tokiu. Na olympiádě v Tokiu bylo 186 sportovců, kteří se nějak přihlásili k LGBT komunitě. Prostě ti, kteří se hlásí gayům, lesbičkám nebo nějakým dalším takovým nebinárním orientacím. 186 lidí vlastně není moc. Ale mně to i tak přijde strašně důležitý, protože sportovci jsou někdo, kdo podle mě jakoby v naší společnosti hraje velkou roli. Jsou to prostě ti někdo, ke komu zlížíme. Ti sportovci, ti, kteří něco dokázali. A to, že se jich k tomu 186 zvládlo jak veřejně přihlásit, tak je strašně důležitý pro vnímání té společnosti. Ta společnost si uvědomuje, hele, tihle lidi to dělají, já můžu taky a bude to v pořádku. A je to tak, že 186 je víc, než kolik se v této komunitě hlásilo, je to víc, než se dohromady hlásilo za všechny předchozí olympiády v součtu. Ne, že by tam ti lidi nebyli, to ne, ale teďka se k tomu mohli přihlásit, vlastně spíš zvali k tomu přihlásit s tím, že to prostě pro ně nebude likvidační, nebudou ustrkovaní, jako nic jim nestane, prostě se k tomu zvládli přihlásit. Takže Tokio a duhové barvy. A poslední, život na souši. A tohle je obrázek, který mě provázal v podstatě celý můj život. Takže panda velká, to je prostě ten ohrožený druh. V roce 2021 už panda nebyla ohroženým druhem. Dostala se z
kategorie ohrožení do kategorie zranitelný. Pán velkých je teďka ve volné přírodě přes 1800 kusů. Takže v roce 2021 tady tento symbol vlastně může symbolizovat to, že ne, že to jako je špatný, ale i to, že už jsme něco zvládli a že panda může být symbol, který nás potáhne dál a je to skvělý případ toho, jak se nám povedlo něco zlepšit. Tak jo, a tohle byly věci, které se nám povedly. A já bych se rád teďka ze světa a jako z velkých věcí přesunul zpátky do Olomouce, nebo možná radši ještě tady do téhle místnosti. A rád bych se podíval na to, co se povedlo nám. S jednou skupinou studentů jsme si prostě říkali, hele, pojďme si zkusit napsat, jak bavíme se o udržitelnosti, tam to byla jakoby environmentální udržitelnost, zkusme si jako napsat, co kdo z nás dělá a možná zjistíme, že někdo v téhleté místnosti dělá něco zajímavého, co by mohlo inspirovat ostatní, co by pro ně mohlo mít smysl. A studenti měli za úkol úplně jednoduše napsat, co dělají pro to, aby jakoby na tom bylo životní prostředí v budoucnu líp. A jak to funguje, úplně jednoduše, a každý měl svůj mobilní telefon, takže odkaz, nějaký kód tam naklikali a potom začali psát, a co pro tu udržitelnost dělají. A to všechno, co psali, tak se vlastně potom zobrazil úplně anonymně dopředu všem ostatním. A když byl na konci čas, tak jsme se pak bavili o tom, hele, ty děláš tady tohleto, k čemu je to dobrý? Jakože bylo možnost nějak inspirovat vzájemně. Já bych tohleto provedl teďka rád i tu. A nástroje, jaký použijem, poprosím, připravte si mobilní telefony. Tady máte internetovou adresu, je potřeba tam poté zadat kód a až ho zadáte, já vám pak klidně nadiktuju, menti.com. A až ho zadáte, pak ještě nadiktuju ten kód, tak vám vyskočí 10 políček, do kterých můžete napsat, co vy sami děláte proto, aby tady ten svět byl prostě do budoucna lepší? Co děláme proto, abychom nějaké udržitelnosti dosáhli? A může to být něco, co děláte klidně dlouhodobě, něco, co jste před 30 lety třeba nedělali a dneska děláte, může to být něco, co jste začali nedávno, a co prostě vy sami děláte pro udržitelnost? Častý na to budete mít, je 3 minuty, je to doba, dokud nedohraje jedna píseň, a kdo chce kód, tak teď nadiktuju kód, je to 7336 11 78. Klidně se nad tím zamyslete a jak jsem říkal, čas je, dokud hraje hudba. Thank you.
tři minuty jsou krátká doba. A prosím, dopište, co máte a pak odešlete. Mám pocit, že já jsem zakušel teďka se zadu, vlastně už před chvíli jsem to nepřečetl všechno a v této chvíli jsem rád, že tu jako některé věci odsud. Vlastně moc krát děkuju za všechny vaše myšlenky. Myslím si, že teďka si to nedokážem přečíst a bavit se o tom, co bych rád udělal. Tohle nabízím vám jako inspiraci. Tak jo, tak já vám tady prezentuju prezentaci, kterou jsme připravili spolu se Zuzkou Huňkou, kterou pokud neznáte, tak se s ní seznámíte hnedka na tomto slajdu, která je koordinátorkou udržitelného rozvoje na Univerzitě Palackého spolu s jejím prorektorem Tomášem Opatrným, který se kromě udržitelnosti věnuje i hodnocení výzkumu a informačním technologiím, tak tvoří vlastně asi od května loňského roku jakousi koordinační buňku udržitelnosti na univerzitě. Samozřejmě nějaké tendence věnovat se udržitelnosti zodpovědné dopravě, nákupům, zachytávání dešťové vody, třídění odpadu a tak dále, už se na univerzitě jak se vyskytovali předtím, ale právě se vznikem tady toho úseku, nebo Green Office se tomu někdy říká, zkrátka tady udržitelné univerzity, která je zastřešující značkou tady s tímto logem, tak došlo k tomu, že tyto aktivity konečně budou mít nějaké zakotvení jednak v těch strategických dokumentech univerzity a v tom každodenním životě univerzity. Spolu s komisí akademického senátu, která právě schvaluje a zpracovává všechny ty dokumenty, na kterých ta udržitelnost na univerzitě vlastně stojí. Takže co se vlastně za ten už skoro rok, co tato zelená kancelář na univerzitě působí, povedlo? No tak vzhledem k tomu, že už některé ty principy udržitelnosti takhle fungovaly, tak bylo potřeba je sjednotit a skoordinovat a právě zakotvit v těch dokumentech. Takže to, co se dělo, byl právě vznik strategie udržitelného rozvoje. Na jejím základě teprve se všecko v praxi bude moct teďka začít dít. Takže Zuzka spolu s tou komisí a tak dále v uplynulém roce připravovali tu strategii, kterou já vám tady teďka stručně představím, a taky na základě té strategie my teďka uvidíme, co nás z hlediska udržitelnosti na univerzitě čeká. Takže ta strategie vychází z těch cílů udržitelného rozvoje, které už po Petrově prezentaci teďka nějak tak známe a tušíme, co znamenají. A představuje nějakou dlouhodobou koncepci, které se ta univerzita bude z hlediska udržitelnosti věnovat. A na základě té strategie pak vznikají vždycky akční plány dvouleté, ve kterých už přímo je stanoveno, můžete si akční plány strategii přečíst na stránkách udržitelné univerzity, k tomu se ještě dostaneme, co se v těch následujících letech má splnit, kdo je toho garantem, odkud se to bude financovat, jaké mají být cíle, pokud na to budou peníze a zdroje a tak, co teda by se mělo opravdu změnit a zlepšit. Takže jak se někdo bude ptát, co se teda bude dít v té udržitelnosti, tak mu řekněte, aha, podívejte se na stránky a přečtěte si ten akční plán a tam se to teda vy i vaši kolegové případně dozvědí. A ta strategie je založená na těch cílech udržitelného rozvoje, má nějakých si 15 oblastí, my nebudeme samozřejmě procházet, takže jenom tady se podívejte, čemu tak asi se teda dlouhodobě budeme věnovat. Samozřejmě je tam spousta těch známých, které člověka už napadnou dlouhodobě, oblasti jako energie, odpady, doprava, ale zároveň se v té strategii také ukazuje, že to není jenom ta zelená udržitelnost, jo? Ochrana přírody, šetření vodou, ale že součástí té udržitelnosti je i ta jaksi vzdělávací a sociální fáze. Takže to je jednak to vzdělávání, různé takové programy, které tady máme, studijní programy bakalářské, magisterské nebo předměty, které se přímo na tu udržitelnost zaměřují. A taky ta sociální oblast těch rovných příležitostí, zdravého životního stylu, podpora regionu a strategických partnerství. To se ukazuje třeba v univerzitním obchodě Point, který už dlouhodobě, vlastně od teďka slavil 7 let, myslím, který už od svého vzniku právě spolupracuje s lokálními návrháři, absolventy univerzity, pod biobavlnu používá na své oblečení
a vlastně podporuje ten region a si užitelné materiály. A teď se podíváme jenom stručně na ten akční plán, který z té strategie vzniká a řekneme si, co teda vlastně nás čeká, nebo co můžeme čekat v nejbližší době. Takže tadyhle jenom, jak ten akční plán vypadá, to nemusíte ani číst, jsou tam prostě určité cíle, kterých se má dosáhnout. A tak se můžeme podívat konkrétně, je skryto za těmito jaksi legislativními, právnickými formulacemi. Tak třeba ten první bod, třídění odpadu, ten už se projevil tak, že jednotlivé součásti univerzity se momentálně distribuují tam, kde dosud nebyly koše na tříděný odpad. Taková základní věc, ale bylo by dobré, kdyby úplně všude samozřejmě ty koše na univerzitě byly, takže to právě teďka se děje. U té elektronizace administrativy to vidí každý z univerzity každý den, že tam jsou rezervy, takže v tom se momentálně jako pracuje, cestovní příkazy budou mít nové prostředí ještě jako jednodušší a méně komplikované, bude se muset všechno tisknout, stejně tak snad i docházky a všechna tahle ta agenda, která už by mohla být jenom aplikací elektronická, ale dneska se stále musí vytisknout, podepsat se, každý to známe. Bod 6.4, tak tam můžeme zmínit spolupráci s projektem Otoč Kelímek, dříve Kelímek, že si ve Fresh Upu v těch univerzitních bistrech můžete půjčit právě znovu použitelný kelímek za zálohu 50 Kč. Na Zbrojnici máme spolupracující kavárnu, která umožňuje, abyste si to jídlo pití, které si tam zakoupíte, nechali dát do vlastních nádob a plánujeme to více rozšířit i do menz, tady tuto možnost. Zároveň univerzita má spoustu těch takových niknaků, těch kelímků znovu použitelných, dokonce menza je umí mít, teď se pořídila nějaké nové zařízení pro mytí těch kelímků, takže ještě čím dál více ve spolupráci s městem a dalšími organizacemi budeme moc právě my těm našim tadyhle partnerům ty kelímky půjčovat i s tím servisem do jejich přednášky, besedy, tak to vidíme právě teď, že se to děje. A benefity zaměřené na péči o komunitu UP, tak to je třeba nová spolupráce se sdílenými koli Nextbike, které si za výhodnějších podmínek nově asi týden je to domluvené, můžete vypůjčit a jezdit na nich po Olomouci za nějakou výhodněnou roční sazbu, je to myslím 600 Kč a za měsíc 129 Kč, takže to se podařilo domluvit aktuálně, takže to je zase ta oblast mikromobility, udržitelné dopravy. A co už jsme zvládli, kromě toho, co už jsem teďka naznačil, co už tady máme, vidím, tak se povedlo vysoutěžit novou obří rámcovou smlouvu na papír, kde každé pracoviště má možnost objednat si recyklovaný papír, který má ale už vlastnosti toho jako normálního nerecyklovaného, není to takový ten žlutý, lámací, starý papír recyklovaný, ale má už prostě vlastnosti srovnatelné s tím papírem normální. Spojené veřejné zadávání, velká věc. Potom se konají různé akce, svapy oblečení, bazary, na Majálesku se chystá další prodej oblečení právě toho, které už nepotřebujete. Podařilo se domluvit tu sedem na Nextbike, spolupracujeme také s výzvou do práce na kole, takže zaměstnancům jsme umožnili, že se do té výzvy můžou přihlásit, zaplatili jsme jim startovné a oni teďka v měsíci květnu můžou jezdit do práce na kole a soutěžit v nějaké oblasti pravidelnosti a mít z toho další výhody. Zároveň spolupracujeme s Aliancí Aurorou, jak už jsem říkal, tam, kde je dneska právě Huskomunková, která ta aliance se zaměřuje primárně na udržitelnost, rovnoprávnost a tak dále. Máme spolu s dalšími 23 veřejnými vysokými školami CRP projekt právě na udržitelnost na českých vysokých školách. Spolupracujeme s městem, s krajem, s neziskovkama, dalšími organizacemi, jako je Spoňátor a tak dále. Tady je nějaký ustrační obrázek, teda aliance Aurora, sdílené jako Nextbike a obrázek už proběhnušího svepu, lešáku, oblečení na konviktu. Jo. A tady to tam odkaz není vidět, ale to hlavní místo, kde se o udržitelnosti můžete rozvědět, jsou právě stránky udržitelná.upol.cz, mělo to být bílé, tak to není jiné, že přečíst, ale adresa je taková intuitivní, takže si to určitě tam nazvěte, udržitelná.upol.cz. Kde jednak zhrnujeme teda, co všechno ta udržitelnost je, aby to všichni mohli přečíst, je tam kalendář toho, co se bude dít, odkaz na tu strategii a akční plán a zároveň součástí toho webu je i jakási podstránka Žij udržitelně,
Takže to můžete doporučit taky svým kolegům, až se nás budou ptát, co teda můžou udělat pro tu udržitelnost na univerzitě, případně v Olomouci, tak to je tady zepsané. Vycházíme z projektů našich studentských spolků, jako je Udržitelný Palacký, nebo tady Ekomapa, kterou vytvořili studenti magisterského studia andragogiky, která vám představí nějaké možnosti udržitelného nakupování, dolejování klínků, právě těch otočklínků a další tady tyhle ty udržitelné přístupy v Olomouci. Takže to je menu Žijí udržitelně na stránkách, takže to určitě doporučuji do pozornosti. A ještě taková jedna věc, zdánlivě nudná, ale s o to větším dosahem. Naše univerzita je zařazená do toho žebříčku, které hodnotí udržitelnost. A je to velká věc především proto, že my když zpracováváme pro ně ty podklady, abychom se do toho žebříčku mohli zařadit, tak tím sami zjišťujeme, jak na tom jsme a jak na tom jsme právě v porovnání s dalšími univerzitami třeba v České republice i na světě. Takže letos jsme se v žebříčku THI Impact umístili spolu s Univerzitou Karlovou na prvním sdíleném místě. Výrazně jsme poskočili, takže to asi znamená, že udržitelnost na Univerzitě Palackého chytá nějaký nový vítr. A poprvé jsme se taky zařadili do žebříčku Green Metric, kde teda vidíme, že máme ještě nějaké rezervy, ale právě když jsme zpracovávali ten report, tak jsme viděli, kde všude můžeme jako zabrat a co ještě je před námi, takže myslím, že za rok tady tohleto číslo bude určitě lepší, to se pak dozvíte na stránkách Udržitelné univerzity minimálně. A co se chystá v nejbližší době, kam se můžete přijít podívat a taky nám pomoct, tak bude naše účast na Mealesu, který se koná vlastně za 14 dní na Zbrojnici, kde jednak bude debata o Green Dealu a dalších aspektech udržitelnosti a potom další dobročinný svět prodej oblečení, na který právě to oblečení momentálně sbíráme. Takže kdybyste nějaké měli, můžete nám už ho nosit do studentského klubu nebo do spolupracujícího obchůdku Dobrodruha, my ho potom prodáme a toho podpoříme Ukrajinu. Zároveň spolupracujeme s tou výzvou do práce na kole, takže vyhlášení té výzvy bude v prostorách univerzity. Zároveň máme pro zaměstnance i soutěž, jaksi vnitrouniverzitní, ve které soutěží mezi sebou jednotlivé fakulty a pracoviště v tom, kdo nejvíc teda jezdí do práce na kole. Takže tam se podívíme na tom vyhlášení. A tady právě v prostorách korunní pevnostky bude v půlce července design trh, právě taky trh lokálních designérů, oblečení, zeleně tam myslím, bude taky nějaká pochutiny. Takže to je zase jedna z oblastí podpory toho regionu a zodpovědného nakupování lokálního. A jak jsme už viděli předtím, tak jedním z těch strategických a udržitelných cílů je právě taky spolupráce. Jedním z těch jako sociálních, nezelených primární výstup. Takže naší ideou je postupně založit na univerzitě nějaké asi společenství pro udržitelnost, kde se budou koncentrovat lidi, kteří mají nějaké nápady, chtějí nám v tom pomoct, protože těch lidí, jak jste viděli, jsou dva opravdu jako na tu udržitelnost zatím na univerzitě oficiální, kromě dalších studentských spolků. Takže určitě se můžete přihlásit z Zuzce Hulíkové, právě koordinátor udržitelného rozvoje, na tenhle mail a ono vás už nějak zapojí a můžete jí nabídnout s tím, můžete jí nabídnout, co jí, jako může, s čím jí můžete pomoct, ona vás nějak využije, zároveň bychom se rádi občas třeba jednou měsíčně scházeli, udělali nějaký brainstorming, řekli si, co se povedlo, co se nepovedlo a jak vlastně tu udržitelnost na univerzitě můžeme zase pošoupnout. Ale to je vlastně poslední slide, ale ten největší výstup, který bychom si z toho asi měli odnést, je to, že udržitelnost se jednak dotýká nějakým způsobem nás všech a taky to, že máme okolo sebe spoustu lidí, kteří si to ale neuvědomují, jako říkají si, OK, třídím odpad, nebo udržitelnost se mě nějak nedotýká, jsou to nějaké OSN cíle a tak dále, ale my vidíme, že to není pravda už, tady v tom menu žijí udržitelně, spousta věcí, které můžeme dělat, je to udržitelnost, je to na univerzitě, je, takže můžete svým kolegům i sami sobě po tomhletom semináři nebyl kdykoliv jindy říct, že opravdu ta udržitelnost se dotýká nás všech a až bude zase nějaká naše akce, tak na ně přijdou zkrátka. Dobře. Takže to je takový výstup, abychom si my, ti, kteří si to dosud neuvědomují, uvědomili, že to není nějaká prostě abstraktní věc daleko od nás, ale opravdu se nás dotýká jak v tom celosvětovém kontextu, tak v městském a univerzitním. Takže to je za mě všechno. A teď si dáme přestávku. Představu.
představení projektu Mezipoly, což je ekologická zahrada a princip komunitou podporovaného zemědělství tady na okraji Olomouce. Já už nebudu zdržovat a předám slovo. Takže je to fakt krátký a spíš jsem zemědělec než nějaký řečník, tak doufám, že to půjde. Takže tohle je náš projekt Zahrada Mezipoly. Všichni to asi znáte, když jdete na Štenberg, tak to zapáčte. Je taková amerikánská pevnost, tak o to celé se mi staráme, postavit to pole, tak postavit nahoře. To je vlastně naše zahrada, kterou jsme začali, od které se odvíjí ten název. Kde jsme? Takže jsme normální lidi, já se jmenuji Verča, můj muž je Mára a máme malého syna Jasana. A před 3 lety jsme se vrátili z ciziny, z Německa a ze Švýcarska, kde jsme se byli inspirovat na farmách, tam jsme zjistili, jak to fakt dělat nechceme. A pak jsme začali vysílat náš názor Chvátovic. No a jak jsme se k tomu farmářům dostali? Já jsem vlastně studovala na univerzitě tady v Olomouci, ochrannou výchovu, a můj muž vystudoval jamu divadelního režiséra. A přes to všechno jsme se dostali k zemědělství, protože oba dva cítíme, že to má smysl a že je důležitý mít ruce od hlíny. Tohle je náš prvotní projekt, který jsme před 3 lety začali. Možná to někdy znáte, Zahrada Vesna. Letos jsme to celé přejmenovali na Zahrada Mezipoly, protože se nám to obrovsky rozrostlo a máme z toho velikou radost. Tady je taková hezká srdečka od Gandhiho citát. Myslím, že mluví úplně za vše. Tak čemu se věnujeme? Už jsem to trošku natukla na dalších slajdech, to zkusím trošku rozebrat. Hlavní naše náplň a činnost je zemědělství, ekologické zemědělství. Takže pěstujeme zeleninu, chováme zvířata. Všechno teď začnu. Takže pěstujeme zeleninu metodou market gardening, což je vlastně metoda, kdy na malé ploše vypěstujete co nejvíc zeleniny. To znamená, že na tu plochu dáváme hodně kompostu a vlastně zkusím to rozbrat ještě dál, ať si držím těch slajdů. Potom chováme zvířata, máme 20 prasat, 3 druhy a ovečky a 130 slepic. Pěstujeme lokální květiny udržitelně metodou Slow Flower, taky super termín, můžete si to vyhledat dál na internetu. Což rozjíždím já letos vlastně druhým rokem ty květičky. A takže se tomu krásně, takže si tomu máme radost. Dále se věnujeme sociálnímu podnikání, spolupracujeme s organizací Spolu, tady z Olomouce. Chodí k nám třikrát týdně Petra s Davidem. Oba dva mají nějaké lehké postižení mentální retardaci, ale jsou úplně skvělí, neskutečně pracovití lidi. Sranda je s nima. Dále jsme se zapojili minulý rok do farmářské školy, nesmírně doporučuji všem. Neskutečná studnice na informace, co se týče ekologického a hlavně biodynamického zemědělství. Já jsem vám do jejich strany, takže doporučuji se podívat. Je to skvělý projekt. Jak se vlastně živíme? Prodáváme zelení metodou KPZ. KPZ je komunitou podporované zemědělství, což v podstatě znamená zkrátit cestu mezi farmářem a konečným zákazníkem. Takže prodáváme napřímo naše zeleninu jak na trzích, tak v rámci těch bedínek, které jste viděli, které každý týden vozíme do města, do centra Olomouce na Letně. A jezdíme i do Brna jednou týdně na Krušnici, aby jsme trošku jako rozšířili ten náš okruh KPZ-kářů, protože jich prostě ještě pořád málo. Ekologicky a regenerativně pečeme o krajinu. Co to znamená? Sázíme stromy, ale zkoušíme agrolesnický systém, to je metoda kombinace vysázených stromů a mezi tím se buď chovají zvířata, nebo pěstují zelenina či ovoce, pěře a podobně.
nestíhám. Jde se taky po mým život. Vlastně na naší farmě se teď nachází spoustu lidí. Hlavně tam máme stážisty Amálku a Dobravku z farmářské školy. Na té farmářské škole právě máte možnost se na každý rok po 3 letech dostat na nějakou farmu, kterou si vyberete. Takže tam máme nejen holky, máme tam ty kluky z toho spolu, ale i další dobrovolníky a jsme otevření tomu, kdybyste někdo chtěli přijít pomoct, zrelaxovat třeba po práci na zahradu, tak vás moc rádi uvidíme. To jsou takové 3 důležité řečnické otázky, které teď budou. Proč nakupovat lokální zelení? Můžeme si na to potom třeba společně odpovědět, ale přijde mi to nesmírně důležité nechávat si vozit zeleninu z druhého a ovoce z druhého konce světa, když jsme schopni to vypěstovat tady a co víc, tak ještě ekologicky a máme to tady zároveň doslova si jdete na kolo a jste u nás na zahradě. Proč nakupovat vejci z volných chůvů? Máme 130 slepiček, mají se úplně luxusně, chováme všechny zvířata, chováme vlastně metodou pastevním chovem, to jsem asi možná zapomněla říct, takže neustále posuneme po pastvě, po týdnu a oni nemůžou vlastně způsobit škodu jak tomu místu, jak té půdě na tom daném místě, tak zároveň i pomáhají dostat dusík do půdy a mají pořád čerstvou pastu. Proč nekupovat lokální květiny? Protože je to krása, co nám roste tady u nás, prostě všude v celém okolí. A my musíme dovážet logicky někde z Holandska, chemicky ošetřované. Tohle to všechno jsou květky v naší zahrady. To je prostě nádhera, co u nás dokáže vidět. No a proč podporovat svého lokálního farmáře? Protože víte, kdo vám tu zeleninu, ovoce, květiny pěstuje, můžete ho potkat, tak ho vidíte pevně. Ten muž má ráda a máka naše stážistka. Můžete si s náma popovídat, na všechno se nás zeptat, podívat se do detailu, jak o krajinu a o zvířata pečujeme, což se vám prostě v supermarketu nestane. Tak, naše krásné logo, moc toho nesmírně rada. A vlastně z celého projektu najdete nás na Instagramu jako Mezipoli, na Facebooku jako Zahrada Mezipoli a webové stránky máme mezipoli.cz, takže se můžete podívat, na webovkách mám napsané skoro všechny informace. Ale rozhodně budeme rádi za vaši návštěvu i za zapojení univerzity do projektu, kdybyste chtěli udělat přednášku pro vaše studenty, tak jsme tomu otevření, uděláme si na vás čas a klidně můžeme vlastně všechno projít a nějakým způsobem ten projekt představit. A na závěr mám ještě poděkování, poslední 20. peníze, pardon. Děkuji moc našim fotografům, úžasný. Martin Matěj nám dělá vlastně dokument pro řezem letošní sezóny, takže příště budeme mít krásný dokument o ekologickém zemědělství. Marčin nám u nás dokumentuje a samozřejmě farmářské škole, kterou ještě jednou zmiňuji, protože je to neskutečně skvělý projekt. Tak děkuji moc. Dobrý den, já jsem Václav Outrata, toto je moje žena Jana. A společně vedeme od roku 2020 bezobalový program v Olomouci na ulici Litovelska, o kterém dneska něco krásce řekneme. Mně každému musí být jasné, co to takový bezobalový obchod vlastně znamená, jakým způsobem tam probíhá to nakupování. Ve zkratce v bezobalovém obchodě nakupuje zákazník vše na váhu a ideálně do vlastních nádob, případně do zálohovaných vratných obalů. Pokud k nám přijdete, nebudete u nás mít nic, nebudete mít žádné obaly, můžete použít naše papírové sáčky a bavlněné kliky. Jak to u nás chodí? A především jsme samoobsluha. To znamená, že si zákazník jako vy dělá všechno sám. Pokud nevíte, jakým způsobem nebo nechcete, samozřejmě vám vždycky rádi poradíme. Ale první problém je vždycky to, že si musíte na naší zákaznické váze zvážit vaše vlastní obaly. Potom už přecházíte k jednotlivým nakupování, můžete si naplnit činy rybost, co zrovna potřebujete.
a u nás už potom jenom odečteme váhu té prázdné nádoby, abyste dostali ten čistý produkt. Co u nás všechno najdete? Převážně potraviny. Jednou ze stížení hodnot je pro nás kvalita nabízených potravin. A to jak z výživového hlediska, tak i z toho pohledu, jakým způsobem to vzniká při pěstování a při produkci. Proto rádi podporujeme zemědělce, kteří hospodaří v souladu s ekologickým zemědělstvím. A sami jsme se přednedávným stěli také certifikovanou bioprodejnou. Tak dále od nás najdete drogerii a kosmetiku, jde ale o jiné produkty, než nějaké jsou možná zvyklí běžně v obchodech. Ty naše neobsahují ropné deriváty, parabeny a žádné toxické látky. Tím pádem jsou i snadno biologicky odbouratelné, neznečišťují vodní toky a nemusíte se bát o svoje zdraví, když je používáte. V čem nám jednotlivé zboží přijíždí? Máme to štěstí, že nám už dodavatelé hodně vychází vstříc. To znamená, že například bylo na roku vidíte obrázek naší ekodrogerie a stáčené ekodrogerie a kosmetiky. Přijíždí to všechno ve vratných kanistrech a pelicích, ty menší předměty, jako jsou například krémy, přijíždí si zákazník od naší ve vratných obalech. Totéž lze říct také o potravinách. Většina z toho je ve vratných pelicích, částečně pak také ve velkých papírových pytlích, které potom přidávám společenství Pierre a Verde, která je potom vrací do oběhu tím způsobem, že si níž je papírové obálky a složky na sešitě. Nabízí se možná otázka, proč zrovna my máme bezobalový obchod, proč jsme do toho šli. Tak na začátku bylo určitě takové uvědomění a zděšení, kolik toho vlastně odpadu vyprodukujeme. Jednak jako my dva, jako domácnost a pak i jako lidstvo celkově. Tady potom vystřízlivění jsme začali vidět fakt odpadky všude a řekli jsme si, že prostě s tím chceme něco udělat, chceme něco změnit. To bylo někdy v roce 2017. A naštěstí jsme zjistili, že už jsou bezobalové obchody, a tak jsme začali nakupovat tady v prvním olomouckém bezobalu v Kateřinské a drogerii a kosmetiku v Kateřinské Zelená hlava. To je jeden z našich prvních nákupů. Nicméně, jak jsme v tom byli čím dál tím víc zběhli, tak nám to přestalo stačit. Chtěli jsme nakupovat víc těch věcí bezobalové a ideálně na jednom místě. Takže se zrodila myšlenka vlastně prvotně sobecká, chtěli jsme mít obchod podle našich představ. A my jsme vycházeli z toho, co nám v Olmouci chybělo, ale současně jsme chtěli bezobalové nakupování se přístupnit a hlavně zjednodušit co nejširšímu okruhu lidí, potenciálních zákazníků. Od začátku jsme měli za cíl to dostat pod jednu střechu co nejširší sortiment, co nejvyšší kvalitě. Věděli jsme, že musíme mít webové stránky, které zákazníkovi může sloužit jako taková příprava na ten nákup. Samozřejmě i naše webovky slouží i jako e-shop, kde si zákazník může bez problémů naklikat, co je potřeba. Odešle nám objednávku, my mu to nachystáme do vratných sklenic. To je taková jedna velká výhoda pro toho zákazníka. Další prioritu jsme chtěli mít parkování, protože víme, že někteří zákazníci dělají větší nákupy, takzvané měsíční nákupy. A je pro ně mnohem složitější se parkovat. No a v neposlední řadě jsme během covidové pandemie rozjeli páteční rozvozy tomu zákazníkovi, tak aby to bylo všechno komplet a bez problémů. Teďka k výhodám bezobalového nakupování, tak určitě tou hlavní výhodou je to, že vlastně předcházíme vzniku odpadu. Jako příklad můžeme uvést vratný kanistr od pracího gelu, kdy s každým dalším použitím ušetříme asi 2 kg plastu. Koho by třeba zajímalo, kolik svým vlastním nakupováním bezobalu ušetří odpadu, tak může použít kalkulačku pražského bezobalu, je dostupná na jejich stránkách. Další výhodou je to, že nakupujete jenom takové množství, které potřebujete a spotřebujete. Nikdo vás nenutí nakupovat větší množství, než potřebujete. Tím pádem přecházíme k vytváření potravinami a můžete si koupit třeba jenom 2 žlíkačky nebo 5 gramů maku nebo 50 ml pracího gelu na vyzkoušení. Je to fakt čistě na vás.
dal je určitě výhodu to, že v bezobalových obchodech najdete hodně lokální dodavatele. To znamená, podporujete lokální podnikání a ty produkty jsou často i čerstvější, což platí třeba u našeho dodavatele zeleniny nebo u domácích produktů, odlišky domácí, to jsou různé syrupy a džemy, a nebo květiny z lokálního květinářství Ketke. Teď něco nevýhodám. Nevýhodou bezbalového nakupování je určitě příprava. Musíte se doma zamyslet, co chcete koupit. Ideálně je si připravit seznam, všechny nádoby, které chcete naplnit. To zabere čas a chce to trošku zvyku. Dobrý tip je třeba nastrkat preventivně do všech tašek a kabelek látkové pytlíky. To vám pomůže, že na to nemusíte pořád myslet, že až budete někdy kolem obchodu, tak je potřebujete. Tady jenom nevýhodou je šířka sortimentu, když třeba, jak jste zvyklí v supermarketech, tím, že nám všechno přichází velkoobjemově, tak se nám to zkrátka na ten sklad a prodejnu všechno nevejde. Snažíme se sortiment pořád rozšiřovat, ale je to, možnosti jsou zkrátka omezené. Tady jenom je taková ukázka, možná co vás překvapí, že jde se hnat bezobalově. Vlevo nahoře to je substrát na pokojovky, prostřed to je ústní voda, anebo třeba destilovaná voda. Tak na závěr bychom chtěli říct všem, kteří třeba uvažují o bezobalovém žití, tak nebojte se toho a zkoušejte postupné kroky, třeba pro začátek odmítněte sáček igelitový v supermarketu, nebo si pořiďte láhev na vodu udržitelnou a každá změna se počítá. Držíme pěstí. Můžu si dovolit jedný takový průzkum, než začne do sítě. Dejte si průzkum, až do Kdo více vepřovice? Děkuju, výborně. A kdo už ji držel v ruce? Skvělý. Tak kdo ne, tak to určitě vyzkoušejte, je to super malý. A o něm bude dnešní první. Taková malá přednáška o vepřovicích. Jdeme na to. Tak něco o mně velmi krátce, protože trošku mě to teďka propojuje vlastně, proč jsem tady a proč vlastně, kam jsem až došla. Jsem z Hané, jsem absolvent Přírodovědecké fakulty, dlouze jsem působila na Slunákově, zůstalo mi to v srdci a teďka jsem pro změnu v Lipce, učím na univerzitě a ještě jezdím učit do zahraničí. Co mě vepřovice naučilo? Nejsem k ní došla, trvalo to, ale v určité fázi žití začnete přemýšlet, kde a jak bydlet. To postihlo i mě a tak jsem se jela prozkoumávat možnosti. A vepřovice mě naučila to, že když jsem se rozhodla, jak budu bydlet, tak když jsem se vrátila vždycky z zahraničí, tak jsem věděla, že tam potkám známý lidi, potkám známý místa, budu vědět, jak to místo vzniklo a budu moct čerpat z toho, co jsem se naučila. Bezkonnost je síla. Já jsem obydlela dům, který byl neobydlitelný. Je víc jak 100 let starý a 2 roky jsem tam žila bez vody a nebo prostě s donáškovou vodou a tak hodně jako skromně a v zimě. Ale naučila jsem se spoustu věcí, třeba, že pracující člověk potřebuje jenom 50 litrů vody za týden. Taky jsem se naučila, jak takový dům potřebuje větra, nebo jak tam prostě přežít v zimě, když úplně není třeba čímě. Naučila mě najít smysluplné bydlení, naučila jsem se stavět dům ze slámy a zjistila jsem, že to není úplně moje cesta. Udělala jsem průzkum ve spoustě míst, kde už hliněný domy stojí. V té době jsem taky působila ve spolku u nás, kde se opravovala úžasná kamenná stavba sítky. A v té době ještě pořád ve mně doznívalo se nějakou, protože jsem byla u toho, když se ten nízkoenergetický dům stavěl a tušila jsem, co za tím je. No a zjistila jsem, že vepřovice je super, že to je cesta a pustili jsme se do obrovské rekonstrukce, kdy jsme stoletý dům změnili k dnešním požadavkům normální rodiny, ale s tím, že ta vepřovice tam zůstane. A tak jsme se i snažili zachovat, co to půjde.
A při té stavbě jsem zjistila spoustu věcí. Třeba, že i když to vypadá velice a náročně, takže má cenu do toho jít. A z toho domu, jak vidíte, moc nezbylo, ale důležité byly ty hliněné vlastně základy, protože uvnitř to bylo dost prostě hnilé a promoklé, vepřovice prostě podporáda nemá. Ale šli jsme do toho srdcem a říkám šli, protože v té době mi pomáhalo strašně moc lidí a přátel a rodiny. A díky tomu jsem zjistila, kolik mám přátel, kteří jsou ochotní pomoct. A zažili jsme úžasné situace a legraci a taky spoustu dřiny. Trvalo to, teď je to 12 let a ještě jsme neskončili. Ale možná i ten čas dělá hodně, protože člověk spoustu věcí, co by hned změnil, tak pak zjistí, že to možná udělá ještě trošku jiný. Co mě naučila vepřovice, taky, že hliněná cihla, když se rozbije, tak že pořád buď si ji vrátím přírodě, anebo z ní udělám třeba hliněnou omítku, že je to úžasný materiál, který se pořád otáčí a tady na Hané, kde hlína je sice jako úrodná a úžasná, tak měla i tuto funkci a pořád se z ní staví, i když hodně málo. A taky mě naučila, že když má dům smysl, musí mít smysl i to, co v něm děláme a co děláme kolem něj. Ten dům teďka je podřezaný, má izolaci nahoře i dole, má 3 vrstva skla, dřevěná okna a hliněné omítky uvnitř. A pak jsme začali přemýšlet, když jsme se tam nastěhovali, co bude kolem. Že chceme, aby nás zahrada kolem domů živila. A protože jsem zaměstnaná žena a mám děti, tak jsem hledala alternativu, která nebude tak intenzivní, ale přesto snesitelná. Takže něco chováme, něco pěstujeme a máme radost, že se nám to vrací a jíst vlastní jídlo je vždycky to nejlepší. Nejvíc chutné. A zahrada nás taky léčí, zasadila jsem tam spoustu jedlých a léčivých rostlin. A naučila jsem se i díky dětem, to je obrovský motor, vyrábět různé medikamenty, olejičky a mastičky a tinktury a ústní vody. A každý rok děláme pamperiškový med. A vlastně jsem si v tom našla takový malý koníček. A když jsem měla chvilky, tak jsem zjistila, že můžu dělat i věci, které jsem předtím nezvládala nebo nestíhala, neměla jsem ten prostor, takže zkouším i různé techniky, které tu naši zahradu zase trošku pozmění, potěší a učím se s novým materiálem, co všechno dokáže. Loni přibyl vyvěšený záhon a kamenná zítka a příští rok už je zase něco jiného. Záleží mi moc na tom, co vlastně jde z vepřovice ven, protože když rozbijete vepřovici, ona se vrátí, ale naše žití je tak moc náročný, že toho spoustu necháme v půdě, vodě. A tak pro mě bylo důležité o tom přemýšlet, pořád se k té vepřovici vlastně vracím, jak naši předkové byli chytří. A tady je pár věcí, které určitě děláte i vy, určitě aspoň jednu děláte. A mně to dává smysl a pořád na tom vlastně přemýšlím, co ještě dělat, aby jsme to naše okolí nechali zdraví. A vepřovice drží teplotu, je to jedna ze základních vlastností a tím mi připomíná takovou tu obyčejnou smysluplnost. Určitě i vy máte kolem sebe něco smysluplného. A to je můj zásadní vzkaz. Dělejte smysluplné věci. Udržitelnosti právě do té udržitelnosti sociální, do oblasti lidských práv, rovnoprávnosti, protože nás Markéta Kobecká z Filozofické fakulty UB seznámí s problematikou sexuálního násilí na pracovišti a tak. Dobré dopoledne. Já bych vám se velmi v krátkosti představila svoji diplomovou práci, která se vlastně teda zaměřuje na vysokou školu, ale ono vlastně se vede to sexuální obtěžování vlastně dostáno vlastně na jakékoliv instituce nebo pracoviště.
A vlastně tento výzkum vlastně probíhal v rámci vlastně vnímání jak pedagogů, tak vlastně studentů. Je vlastně potřeba vlastně ukázat tu obecnou právní definici, která, když si jako přečtete, tak je taková neříkající, protože je to zastrašující, nepřátelské, ponižující, pokořující. Co to vlastně jako znamená? Jak vlastně uchopit tady ty termíny, protože pro každého to vlastně musí znamenat něco jiného. A to vlastně se právě jako zaměřovala v tom výzkumu, kde jsem vlastně jako kdyby zkoumala vlastně to subjektivní vnímání vlastně těch participantů, že vlastně jak oni vlastně definují pro sebe sexuální a genderové obtěžování a co vlastně pro ně jsou nějaké jako osobní hranice a vlastně jak vlastně oni vůbec se dokáží sami pro sebe definovat ty pojmy. Vlastně ještě nejprve je potřeba říct, že vlastně máme tři druhy, to obtěžování. To genderové obtěžování je takové to klasifikačně nejnižší nebo nejméně závažné, vychází právě z rozdělení těch sociálního pohlaví, kdy prostě máme různé typy narážky, zesměšňování na základě toho, že jste muž nebo žena, nebo třeba napatří i sexismus, potom vlastně o něco vyšší level je právě ta nevítaná sexuální pozornost, která vlastně už patří mezi ty závažnější formy, kdy už jsou tam vlastně nějaké opravdu projevy náklonosti, které nechcete, doteky, zvaní na schůzky, ale třeba i pískání, mlaskání, vlastně takové to jako svlékáním pohledem, to vlastně jako dost vlastně často právě zmiňovaly i ženy, muži třeba vůbec tady ty věci ani vlastně moc nevnímali. A potom vlastně je ta nejtěžší možná forma, a to už je právě ten sexuální náklad, kdy vlastně už je tam nucení k pohlavnímu styku, je to vlastně takové to něco za něco, že vlastně je to nějaká nabídka prostě, že se třeba můžete posunout někam dál, nebo třeba můžete dostat nějaké výhody za to, že s tím vyučujícím nebo s tou vyučující prostě někam půjdete. A to je právě to vnímání to objektivního a subjektivního, že vlastně se to právě těch participantů vlastně z řad vyučujících, ale vlastně z řad i vlastně studentů vlastně ptala. A dost často se právě promítá vlastně otázka genderu a otázka věku a zkušeností. Právě třeba ženy už jako vnímají to obtěžování právě už těch lehčích nebo nižších formách, což je právě třeba už to různé pískání, mlaskání, komentování vzhledu. A naopak muži, kde vlastně máte nějaký právě výňatek vlastně těch citací vlastně participantů, a právě ti muži dost často vlastně to sexuální obtěžování vlastně považují vlastně až, když to vlastně do takové té těžší formy, kdy vlastně se jedná o nějaké nucení nebo doteky nebo nějaké vlastně narušování vaší osobní zóny, ale třeba takové to zapískání, to vlastně většina mužů považovala, že to naopak jako kompliment pro tu ženu a že vlastně by si to ta žena vlastně toho měla vážit, což mnohdy vlastně u toho výzkumu se tomu ukázalo, že vlastně muži byli dost překvapení, že třeba i nějaký nevhodný komplient vlastně může být brán jako obtěžování. A právě se s tím participantů vlastně dával modelové situace. Měl vlastně 7 a vlastně všechny ty situace jsou reálné, které se opravdu staly nebo se opravdu dějí nejenom na univerzitě, ale vlastně obecně jakékoliv instituci, která vlastně má hierarchii. A vlastně participanti vlastně u těch modelových situací vždy vlastně měli rozhodnout, zda je vlastně pro ně ta situace obtěžující. A za druhé vlastně měli sami říct, jak by se vlastně této situaci zachovali. To znamená, že vlastně třeba u tady té situace dost často právě i studenti i vyučující vnímali, že vlastně je to obtěžující, je to vlastně nepříjemné, ale zároveň neměli žádné nápady, jak vlastně tady z té situace třeba vybruslit, nebo jak vlastně tady z touto situací naložit. A tady se vlastně potom vlastně tady těch situací právě projevovaly vlastně projevovaly právě i ty genderové a věkové rozdíly. Je třeba právě muži vlastně při těch rozhovorech vlastně většinou se nedokázali ani představit, že by někdo obtěžoval. Že by vlastně třeba žena vyučující, která vlastně má třeba vyšší postavení, by jim navrhla schůzku, nebo by se jí dotýkala. A naopak jako participantky ženy, vlastně třeba i z řad vyučující, které vlastně si třeba to prožili třeba i to obtěžování v 90. letech, tak naopak přesně věděli, že tady ty situace prostě jsou, existují, dějí se, ale máte tam opravdu velký strach se ozvat, protože jsou to většinou jako lidé, kteří vlastně rozhodují o vaší budoucnosti, rozhodují vlastně o tom, jestli ukončíte, nebo jakým způsobem ukončíte studium, a jestli třeba dál budete na té univerzitě pokračovat.
A vlastně mnou to třeba ani třeba z děkanátu, když jsem měla rozhovor, tak vlastně nebyli schopni vlastně říct adekvátní vlastně řešení tady těch situací. Samozřejmě chápali, že je vlastně potřeba se ozvat, ale zároveň vlastně chápali, že vlastně pro ty studenty je to vlastně nepříjemné a že tam vlastně chybí nějaká důvěra nebo prostě nějaká jako podpora vlastně z řady vlastně té instituce, aby vlastně ti studenti měli vlastně jako kdyby ty podmínky vlastně pro to, aby mohli vyjádřit svůj názor, tak aby za to nebyli vlastně penalizovaní. Právě se vlastně v těch různých situací modelových právě projevovaly prostě různé vlastně formy toho genderového a vlastně i toho sexuálního obtěžování. A jsou to vlastně některé ty situace, jsou vlastně tak trochu jako na hraně, kdy vlastně nevíte třeba o tady té situace, že jako na jednu stranu, když jsme se o tom třeba bavili s doktorandy a s vyučujícími, tak třeba někteří jsou jako přátelštější, komunikativnější a vlastně třeba dávají smajlíky do mailů a nepřipadá jim to nějaké špatné, ale na druhou stranu se vlastně po tady těch modelových situacích třeba občas zarazili a říkali si, no jo, ale jak to vlastně ti studenti vnímají? Vnímají to vlastně jako vstřícný krok, nebo že na ně nějak tlačíme, nebo jim vlastně tím pádem vlastně obtěžujeme? Některé ty situace vlastně jsou třeba jasnější, třeba jako tahleta vlastně třeba byla prezentována jako opravdu jako obtěžování, protože jsme se třeba právě o tom bavili, že vlastně není žádný důvod mít vlastně večerní konzultace nebo mít vlastně konzultace vlastně mimo vlastně jako kdyby k pracovišti katedry, pracovišti univerzity, pracovišti fakulty. A to je vlastně, to je, myslím, vlastně ta poslední tady ta modelová situace. A je to vlastně i takové v tom jako skládání komplimentů, vlastně nějaké i té pozornosti vůči nějakému studentovi nebo studence. A vlastně důležité vlastně říct vlastně ty následky. Já jsem se vybrala jenom takové, jako kdyby, aby to bylo rychlé, ale většinou ty následky jsou právě, že student nebo studentka mají potom snížené sebehodnocení, má to vlastně různé psychické, fyzické projevy, jako třeba dosklon potom, pokud se záleží, jako kdyby na té formě toho obtěžování, ale vede to občas i k alkoholismu a vlastně dalším problémem. A to je vlastně jeden z největších mýtů, které vlastně se vlastně prolíná vlastně tady tou diskuzí nebo vlastně protiargumentem, co se týče jako obtěžování na univerzitě. A opravdu čím vyšší titul, tím snad i vyšší morální kredit, to vlastně bylo řečeno vlastně při jednom rozhovoru od vedení, jednoho z vedení jako děkana, to by jsem se opravdu musela usmívat, že vlastně titul vlastně mám zajištěný morální kredit. Ale je to pravda, že nejsme si rovni. A vlastně jsme se vlastně s těmi participanty vlastně bavili o nějaké jako prevenci, kdy vlastně nám vlastně vyšly různé jako věci, jako třeba investice do toho vzdělávání, třeba u mateřských školek, nějaká změna právě směry jako z hlediska děkanátu nebo rektorátu. Důležitý vlastně vznik, že já vlastně filozofická fakulta má třeba ombudsmana a bylo by fajn, kdyby tady ty ombudsmani vlastně fungovali na všech různých vlastně jako fakultách. A teď jsem si teda dovolila vám na terapeutický obrázek vlastně štěňátka a koťátka. Tak vám děkuji za pozornost a je to strašně rychlý formát, takže nevím, co jste z toho pochytili nebo co jste si z toho odnesli, ale snaha prostě byla. Organizace Čekytas představí další oblast rovnoprávnosti a to je zaměstnávání v oblasti IT pro všechny. Tak já vás tady všichni vítám. Mé jméno je Ilona Bandlerová, já jsem z neziskové organizace Čekytas. Pro ty, co nás neznáte, vzděláváme primárně ženy, děti a další v oblasti informačních technologií. A to jak při krátkodobých, tak dlouhodobých kurzech. My jsme se u nás v Čekytas podívali na udržitelný rozvoj z tří různých úhlů, přičemž ten první je globální, druhý je z pohledu české ekonomiky a třetí pohled už je potom přímo individuální. A tomu se potom budeme věnovat víc. Tak udržitelnost v obecném měřítku, co se týče udržitelnosti jako takové, tak význam informačních technologií obecně je strašně vysoký, protože bez nich bychom se na naši planetu už nevešli. Ať už se to týká nějakého lepšího hospodaření se zdroji, vodou, plánováním odpadového hospodářství a podobně, tak pokud bychom nevěděli, jak na to my jsme. Co se týče udržitelnosti z pohledu české ekonomiky, tak pokud nemáme dostatečné digitální dovednosti a relevantní znalosti,
tak jako společnost nedržíme krok s ostatními státy a se světem a projevuje se to i na naší ekonomice. Tak a co se týče té poslední udržitelnosti, to je ta, které se u nás v Czechitels věnujeme. A je to důležité, protože jde o relevanci na trhu práce. Pokud se člověk nevzdělává a nechytá progres všech technologií, tak na trhu práce pokulhává a tím pádem není relevantní. Takže proto je důležité uvědomit si, že celoživotní vzdělávání je tou cestou. Tak, tady máte číslo, jak jsou na tom české ženy mezi IT specialisty ve srovnání s Evropskou unií, přičemž jsme úplně na chvostu. Zatímco Bulharsko má v IT nějakých 28% žen. A zjišťujeme teď z výzkumu, že i třeba ženy z Ukrajiny jsou na tom lépe a jsou zhruba na úrovni Francie, Španělska a jsou na tom líp teda než naši ženy. Tak. Tady máme další důležité číslo, jak je to se ženami, které absolvují IT obory. Oproti mužům, který je 3300, je to průměrný roční počet absolventů, tak holek je 650, přičemž víme, že v roce 2020 bylo holek 689 a kluků 2979, tak tam šlo to číslo trošku dolů a už jen se naopak zvedlo. A co se týče zaměstnatelnosti, tak jsme taky jako Česká republika na chvostu, protože až 76% podniků má problém obsadit tady ty volné pozice IT odborníky. A říká se, že u nás na trhu práce chybí 14 až 30 tisíc. Tak, co se týče pracovních míst jako takových, tak odhadem až 50% z nich bude automatizováno a 40% náplně těch pracovních pozic taky. Takže opět máme to důležité pokračovat, věnovat se technologiím, vzdělávat se, a zůstávat relevantní pro trh práce. Tady můžete vidět top 5 zaměstnání budoucnosti a top 5 dovedností budoucnosti s tím, že když se podíváte na ty dovednosti, tak jsou to všechno takzvané měkké dovednosti, tedy soft skills. A předpokládáme, že do budoucna bude muset člověk třeba 2 až 3krát změnit svou profesi v rámci své kariéry. Tak. A čím je IT pro ženy atraktivní? Když máme hezky nazvaný obor, když víme, že pro ženy, že si tam ženy najdou nějaký sociální podtext a ví, že se můžou věnovat třeba různým aplikacím a podobným věcem, tak je pro ně IT o to atraktivnější a tady jsou věci, které ženy samozřejmě táhnou, ať už je to nějaká jistota, perspektiva a podobně. Tady jsou naše hlavní cílové skupiny, to už jsem říkala ze začátku. My vzděláváme děti, vzděláváme taky učitele, ředitele středních škol i základních škol a hlavně dospělé ženy, tedy v tom smyslu, aby byly relevantní pro trh práce a mohly práci měnit. Tady máme čísla, jak to vypadá s našimi absolventkami, přičemž skoro 50 000 lidí prošlo našimi dlouhodobými i krátkodobými kurzy. A více než 750 žen jsme uplatnili na různých juniorních IT pozicích. Přičemž 60% absolventek našich rekvalifikačních kurzů, kterým jsou digitální akademie, tak si najde v IT práci. A tady máme už příběh jedné z našich absolventek, ta absolvovala digitální akademii Data v Ostravě, potom co vymýšlela po mateřské, co dál, a teď už pracuje jako konzultantka Business Intelligence. Jak už jsem říkala, snažíme se inspirovat, uplatňovat, vzdělávat nové talenty právě k posílení diverzity a konkurenceschopnosti v IT. Inspirujeme nějakými našimi popularizačními akcemi, potom je vzděláváme už na krátkodobých i dlouhodobých kurzech a následně naše kariérní spojky můžou propojovat právě s těmi IT firmami. A je důležité, že kolem sebe máme obrovskou komunitu a tu komunitu tvoří ať už společnosti soukromé, které chtějí digitalizovat, nemusí být jen IT, tak i další. Tak a co učíme? Učíme základy IT jako takové, učíme digitální dovednosti, z těch dalších důležitých věcí už potom programování, tvorbu webu a datovou analýzu nebo testování, věnujeme se kariérnímu rozvoji,
IT v praxi máme kurzy pro pokročilejší studenty a samozřejmě chodíme s našimi studenty a partnery a lektory a týmem na pivo. Děkuji. Tak. A tady máme ještě čísla, jak se můžete podívat, jak jsme od roku 2015 vyrostli, s tím, že rosteme neustále a máme za sebou vlastně těch skoro 50 000 účastníků, co jsem říkala, a 1340 akcí, kterými jsme proškolili. Tak a poslední, jaká je naše vize? Do roku 2025 se v Česku chceme stát největší platformou pro celoživotní vzdělávání v IT a digitální dovednosti a pro kariérní růst do profesí v budoucnosti. A díky zaměření na ty méně zastoupené skupiny lidí, právě na ženy, v technologiích, tak přispějeme k větší diverzitě a inovativnosti Česka. Tím pádem udržitelnosti. To je za mě všechno. Tady máme ještě, můžete se podívat, když by vás zajímalo, chtěli byste se na něco přimrknout, co nás čeká. Máme tady věci online, máme tady kurz v Olomouci a QR kód obsahuje celý kalendář našich akcí.